Equestrians. Exkluzivní zázemí pro jezdce a koně. Equestrian Store. Obchod v Praze Radotíně, který vám nabídne jezdecké vybavení prémiových značek, splňující nejnáročnější standardy moderní doby. Equestrians Club. Jezdecký areál v okolí Dobříše, který naplní nejvyšší nároky jezdců a koní. Žijeme koňmi a světem kolem nich. www.equestrians.cz. Bioveta je s námi, kočky i psi už jdou, očkovat se teď nechaj, vakcíny už jsou, paraziti nemají šanci, léčiva každý zná, protože Bioveta repelenty má. Energie, vitamíny, zdravé klouby, vitalita, zdraví zvířat zprostředkuje dnes už jenom Bioveta. Páníček je veterinář, chovatel a zákazník náš, aplikuje výrobek sám. Bioveta je s námi, kočky i psi už jdou, očkovat se teď nechaj, vakcíny už jsou, paraziti nemají šanci, léčiva každý zná, protože Bioveta repelenty má. Stavy a veletrhy po světě nás všichni znají, závody a koňské štreky diváky tu taky mají, koně skáčou plní síly, na parkourech se jen smí, vítězství už kapse máj. Bioveta je s námi, kočky i psi už jdou, očkovat se teď nechaj, vakcíny už jsou, paraziti nemají šanci, léčiva každý zná, protože Bioveta repelenty má. Vlastně balíš ten obrovský kufr? Do Maďarska! A proč zrovna do Maďarska? Jedu do lázní s Prima zájezdem CZ. Holky říkali, že mají nejlepší nabídku na Maďarsko a až dvě děti zdarma. Aha, tak to jo. To já tam příště vyrazím s chlapama. Bez dětí a bez bab. Prima zájezd CZ. Více než 7 let nejlepší nabídka lázní v Maďarsku za skvělé ceny. www.primazájezd.cz. Sedlářství Libich je dlouholetý partner jezdeckých závodů. Široký sortiment jezdeckých potřeb a dílna s vlastní výrobou. To je sedlářství Libich. Jezdecký sport. Dostihy, western, chov, etologie, veterinární problematika, vzdělání i zábava. To vše je obsahem největšího, nejstaršího a nejčtenějšího časopisu o koních v České republice, časopisu jezdectví. Najdete ho každý měsíc v prodejnách tisku, nebo si jej můžete předplatit za zvýhodněnou cenu. Pro nejaktuálnější informace ze světa koní klikněte na zpravodajský portál www.jezdectví.cz. Zpravodajský portál jezdci.cz. To je kompletní informační servis ze světa koní. Najdete u nás vždy aktuální rozpisy, startky, výsledky, články, reportáže či fotogalerie ze zajímavých jezdeckých akcí. Informace u nás jsou jasné, srozumitelné a přehledné. Tak neváhejte a klikněte na adresu www.jezdci.cz. Třeba teď hned z vašeho tabletu či chytrého mobilu. Příjemné sportovní zážitky ve společnosti koní vám přeje společnost Equinet. Mediální skupina se zaměřením na jezdectví. Equinet, vaše spojení se světem koní. Internetová televize EquiTV, to je televize o koních a lidech kolem nich. Přinášíme vám živé internetové přenosy a záznamy z jezdeckých akcí, zpravodajské reportáže, výcviková a tréninková videa, vzdělávací seriály o veterině a zdraví koní, virtuální prohlídky areálu pro koně, profily jezdeckých osobností, ankety či rozhovory. Navštivte nás na adrese www.equitv.cz a buďte u koní, kdykoliv si vzpomenete. Just say you want me.
dva letošní vítěze velkých cen českého skokového poháru. Ten třetí bude korunován na Severní Moravě, v areálu, který letos oslaví svou 55. velkou cenu. Vítejte v Ostravě. Dámy a pánové, začíná soutěž započítávána do série pod křídly českého skokového poháru. Mladí jezdci U25, jejíž titulárním partnerem je internetový obchod jeanswear.cz. Dámy a pánové, krásné odpoledne, je tu 13. hodina, tím pádem start další pohárové soutěže v rámci už 55. ostravské velké ceny. Série U25 vypsána jako cena společnosti Vítkovické slévárny. Soutěž, ve které odstartuje v základní části 11 dvojic. Samozřejmě jedeme tak, jak jsme zvyklí, dle článku pravidel 2.3.8.2.2. To znamená, že bychom měli, a věřme tomu, že i budeme sledovat, jedno rozeskakování na čas. Obtížnost jednohvězdové ST, takže výška překážek 135 cm a zahajovací dvojice reprezentuje jezdecký klub Mustang Sterling a Miroslava Škanderova. Opět tady hezké odpoledne i divákům doma u televizních obrazovek. Opět se roztáčí pohárová kola v ostravské aréně. Je tu předposlední soutěž třídenního meetingu. Je tu soutěž jezdců do 25 let. A zahajujeme hodně z ostra, protože tato jeskyně Miroslava Škanderova aktuálně figuruje na čtvrtém místě žebříčku. Nebyla v Hořovicích, ale 20 bodů za vítězství brala v Brně, takže na této vítězné vlně přijíždí i sem do Ostravy. Zatím parkourem, který si za chvíli představíme, jde bez chyby. A dá se očekávat, že v této soutěži, v této kategorii těch bezchybných bude relativně dost na to, abychom si užili velmi zajímavé rozeskakování. V Brně se jezdcům z Mustangu dařilo, v této sérii zvítězila, jak jsme říkali, Miroslava Škanderová ve velké ceně. Na prvním a druhém místě byl její stájový kolega, a můžeme říct, že nejen stájový kolega, Marek Klus. Zahajovací dvojice bezchybná, čas je 70-83, znamená to, že ty tam jsou veškeré varianty případného rozeskakování dvojic s chybou, jak tomu bylo třeba v případě Czech Junior Cupu. Pojďme dál, druhá dvojice reprezentuje stáj Equicentrum a je to duo Penalty HDH a Nina Kaločová. Nina Kaločová, jezdkyně, které se dařilo v loňském roce v této sérii, když nazbírala v konečném účtování 89 bodů, stejně jako dnes zahajovací Miroslava Škanderová. Dámy se dělili o první místo žebříčku před finálovou soutěží. Nina Kaločová přijela do Ostravy až dnes ráno, startovala v těch ranních soutěžích, aby si, jak říkajíc, osahala arénu, aby se ona i koně seznámili s prostředím a teď tedy ten hlavní bod jejího zájmu, to znamená start v sérii jezdců do 25 let. Zatím vše vychází bez zaváhání a my si postupně ukážeme a představíme parkour, který je postaven. Vše je na maximálních výškách, to znamená 135 cm. Dvojice točí z pravé ruky do trojskoku, 8 ABC, kolmý skok, oxer kolmý skok na 2 a na 1 cvalový skok. No a vypadá to, že i Nina Kaločová a duo Penalty HDH půjdou bez chyby, jsou hodně blízko. Je to tak, je druhá dvojice s nulou v čase 69.02 a znamená to tedy, že máme
zajištěno rozeskakování dnešní soutěže jezdců do 25 let. Je tu Konkantus a Lucie Kumarová, tedy dvojice reprezentující stáj Bioveta. Po ní půjde Václav Staněk, Michaela Fojtová a Natálie Ulčová. Lucie Kumarová ta bodovala pouze v Brně, tam brala 18 bodů, aktuálně tedy jí patří 7. pozice žebříčku. No a Lucie Kumarová si zažila tady v Ostravě i trochu horké chvíle, a to v jedné z rámcových soutěží, kdy se jí trochu nešťastně podařilo vyskočit z kolbiště, a diváci, kteří znají ostravskou arénu, tak pro ně to bude snadná orientace, vyskočili na ten mírný svah směrem k VIP sektoru a tam zůstali stát a nemohli se ani hnout. Takže to byly opravdu chviličku takové možná úsměvné, ale přeci jenom horké chvíle pro Lucii Kumarovou. Teď už ale start v rámci 25. A chybuje. Chybuje, to znamená pro tuto dvojici za malou chvíli vystoupení tady v Ostravě skončí. Nicméně Lucie Kumarová tu má své oba koně, to znamená, jako předposlední bude startovat i v sedle Atose. 7 kolmý skok nad bazénkem, dlouhý táhlý obrat do trojskoku, 8 ABC. A pak tedy závěrečná pasáž, 9 a 10. Dvojice pokračují na pravou ruku a takovým ostřejším obratem přeci jenom musí točit zpět na poloviční diagonálu, a kde absolvují kolbísku s číslem 9 a potom oxer s číslem 10. Jedna jediná smolná chyba, která samozřejmě této dvojici zavře cestu do již zajištěného rozeskakování. Kodrojpo a Václav Staněk reprezentují jezdecký klub Jakubov. Jingle zní, znamená to, že i Kodrojpo a Václav Staněk dokončili bez chyby, je tedy třetí dvojice do rozeskakování. No a musíme konstatovat, že Václav Staněk si v těchto dnech prožívá opravdu euforické chvíle, protože je to první český jezdec historie, který byl zařazen do produktu Young Riders Academy Světové jezdecké federace a bude mít možnost trénovat s opravdu jezdci světových jmen. Takže velká gratulace Václavovi k tomuto úspěchu. A jdeme dál, je tu Langar a Michaela Fojtová. A dvojice z Kroměříže, která odstartuje jako pátá.
Takže Václav Staněk si řekl o rozeskakování, teď už tedy Michaela Fojtová a Langar. A vypadá to, že opravdu to rozeskakování dnes bude poměrně početné. Teď ale měla hodně starostí jezdkyně, aby vzala zpět otěže a absolvovala zeď s číslem 4. Opravdu povrch kolbiště tady v Ostravě letos ve skvělé kondici. Možná tomu pomohly i ty deště z úvodu týdne, které přeci jenom pořadatelům přidělali nějakou tu vrásku na čele, ale nakonec ten efekt je úplně opačný a opravdu tráva je excelentní a jestli si ji už od pátečního rána hodně, hodně pochvalují. Smolná chyba hned úvodu, to znamená na kontě dvojice Langar a Michaela Fojtová jsou 4 trestné body, které je nepustí do rozeskakování. Čas byl 67,5 sekundy. Stáje Fresta Brno, reprezentuje Demont a Natálie Ulčová, dvojice, která odstartuje jako 6. No a jestkyně, která momentálně figuruje na 2. místě žebříčku, zvítězila v Hořovicích a 12 bodů brala v Brně. Sledujeme dvojici Demont, Natálie Ulčová, jezdkyně, která se vrací po poměrně závažném zranění zpět do skokových soutěží. Ale to se jí v rámci této série každopádně daří. Vedoucím mužem celkového pořadí je Jiří Tměj, který bral 18 bodů v Hořovicích, 19 v Brně, ale tady v Ostravě chybí ztráta Natálie Ulčové na Jiřího Tměje je 5 bodů, to znamená, že se dá očekávat, že by se Natálie Ulčová mohla dostat dnes do čela, ale samozřejmě je tu Miroslava Škanderová, která má bodů 20. A mezi bezchybné, mezi dvojice do rozeskakování se řadí i Demont a Natálie Ulčová. Takže jak je vidět, tak ta forma z Hořovic a z Brna drží i tady v Ostravě v rámci 3. kola letošního ročníku Českého skokového poháru. 7. startovní pořadí patří dvojici, která reprezentuje Slovan Frenštát pod Radhoštěm, Valentino C. a Lucie Krampotová. Lucie Krampotová bodovala v Brně před 14 dny, tam brala 10 bodů, takže aktuálně na 19. místě žebříčku společně s Danielem Rolínkem. Pouze o bod před ní je Nina Kaločová. Takže ty dnešní body, a jak jsme to říkali v rámci dnešního přenosu, tak v Ostravě se rozděluje zvýšený bodový příděl. Za každou pozici je to plus 5 bodů, to znamená, že dnešní soutěž tím pořadím může zamíchat opravdu významně. Teď ale velké komplikace u 6, Oxer s číslem 6 a tam takové pokleknutí Valentína. Takže technický personál vše napraví, opraví. Otázkou je, jak se rozhodne Lucie Krampotová, zda bude pokračovat. Ne, nebude.
Takže dvojice vyloučená pro skok mimo pořadí. To byla Lucie Krampotová a Valentino. Posouváme se dál, jdeme do druhých koní některých jezdců a za malou chvíli vstoupí do arény Šikimiky a Nina Kaločová. Nina Kaločová v loňském roce se dělila o první místo žebříčku, letos tedy zatím na místě 17. z 11 body z Brna. Uvidíme, jak to dopadne právě po dnešní soutěži. Po ní půjde znovu ještě Lucie Komarová a Václav Staněk. Český skokový pohár prožívá svůj 18. ročník, jehož hlavními partnery jsou Prague Playoffs a Bohemia Energy. Mezi titulární partnery se řadí Česká jezdecká federace, Jeanswear.cz a společnost Equestriens. Partnery Gold jsou společnosti Bioveta a Kofola. Silver partnerem je Prima Zájezd CZ. Mezi partnery patří Sedlářství Libich, Paragan, Bohemia Sekt, Promet Group, advokátní kancelář Havel a Holásek, Vítkovické slévárny a Ministerstvo zemědělství České republiky. Generálním televizním partnerem je Česká televize. Mediálními partnery jsou Jezdci.cz, Equity a časopis Jezdectví. Oficiálními dodavateli jsou společnosti Multis a Sabe. Českého skokového poháru. Ten třetí bude korunován na Severní Moravě, v areálu, který letos oslaví svou 55. velkou cenu. Vítejte v Ostravě. Sledujete soutěž v rámci série pro mladé jezdce U25. Tradiční školy se zvolací Českého skokového poháru a jejich titulární partnerem je internetový obchod Jeanswear.cz. Zatím jsme viděli tedy čtyři bezchybné dvojice, které se probojovaly do rozeskakování. V základní části odstartují ještě dvojice tři. První Šikimiky a Nina Kaločová, dále pak Atos a Lucie Kumarová a jako poslední Casablanca a Václav Staněk. Pojďme se podívat na průběžné pořadí celého seriálu. V čele Jiří Tměj, na druhém místě Natálie Ulčová, na třetím potom František Stružinský, na čtvrtém Miroslava Škanderová, na pátém Nikola Grintálová. Společně s ní na pátém místě i Natálie Kovářová, na sedmém místě Lucie Kumarová, na osmém Klára Dostálová, společně s Anou Helebrantovou a na desátém místě opět dvě jména Andrea Halíková a Kateřina Svěráková. Tolik tedy u 25. Já už zde mám i novou upravenou startovní listinu pro dnešní velkou cenu. Figuruje tam 15 dvojic, do finále bude postupovat samozřejmě elitní desítka, každopádně všichni bezchybní. A jsou tam jména některých loňských finalistů, Jan Štětina, Jan Chýle, dvojnásobný vítěz celé série, Marek Klus, další dvojnásobný vítěz Rudolf Doležal, nejlepší dáma loňského pořadí Tereza Miková a tak dále a tak dále. Myslím si, že velká cena opravdu bude velmi, velmi zajímavá a odstartuje s úderem 15. hodiny.
Takže dámy a pánové, ožívá brána borců a vstupuje další dvojice základní části dnešní 25, a to Šikimiky a Nina Kaločová, reprezentující stáj Equicentrum. Zatím máme 4 bezchybné dvojice, patří mezi ně i Nina Kaločová a duo Penalty HDH. Šikimiky a Nina Kaločová řadí se mezi bezchybné pátá dvojice do rozeskakování. No a Nina Kaločová tedy bude mít v tom zkráceném parkouru na pilno, bude tam mít oba dva své koně. Teď už Atos a Lucie Kumarová, dvojice v barvách stáje Bioveta. Lucie Kumarová také startovala v sedle Valacha Konkantus, ale bohužel přivezli chybu, takže pro ní druhý pokus dostat se do rozeskakování, do boje o stupně vítězů. Znění zvonce otevřelo arénu, startuje Atos a Lucie Kumarová. Tím Lucie Kumarová a Atos jdou parkourem bez chyby v takovém hodně rozvážném tempu, ale to by nemělo být žádný problém, protože stanovený čas je 76 sekund, takže ta časová vůle tam každopádně je. Ale nejtěžší místo ještě přijde, a to je každopádně trojskok, kam míří dvojice právě teď z pravé ruky. Na podruhé to vyšlo, Lucie Kumarová a Atos mezi bezchybnými, takže jich máme už 6. A v kolbišti poslední dvojice základní části ceny Vítkovických sleváren, Casablanca a Václav Staněk. Thank you.
Sledujeme dvojici, která chybovala, to znamená, že Casablanca a Václav Staněk nepůjdou do rozeskakování. Tam tedy budeme sledovat 6 dvojic, 2 koně tam bude mít pouze Nina Kaločová. Po dvou chybách 8 trestných bodů, čas 70,79 setin sekundy. Takže, dámy a pánové, to byla základní část dnešní 25. 6 dvojic dokončilo bez chyby a půjdou tak do rozeskakování. Startovat budou v pořadí Miroslava Škanderová a Sterling, Nina Kaločová, duo Penalty HDH, Václav Staněk Kotrojpo, Natálie Ulčová Demont, Nina Kaločová Šiky Miky a Lucie Kumarová a Atos. Rozeskakování bude probíhat na překážkách číslo 3, 4, 6, 8, BC, 9 a 10. Takže v kolbišti je vše připraveno, překážky 3, 4, 6, 8, BC, 9 a 10 vyhrazeny právě pro rozeskakování. Miroslava Škanderová, Nina Kaločová, Václav Staněk, Natálie Ulčová, znovu Nina Kaločová a Lucie Kumarová. Šestice jezdců, kteří odstartují ve zkráceném parkouru a poprou se o stupně vítězů, které znovu ožijí v rámci dekorování série jezdců do 25 let. 3-4, to je ta úvodní pasáž, diagonála, překážka s logem Jeanswear a následně potom zeď. Dvojice budou točit na levou ruku, na šestku, což je Oxer s logem Bohemia Energy. Tam je místo, kde se dá každopádně zkrátit. Otázka, zda podjet překážku s logem Českého skokového poháru, a nebo ne, nebo volit tu delší variantu. Zbytek trojskoku, překážky 8BC, další místo, kde se dá hodně získat, zda jet až kolem překážky s logem Jeanswear, anebo možná se dostat i pod ní, uvidíme. No a překážky 9 a 10, to je ta závěrečná pasáž, to znamená, tam už toho prostoru příliš mnoho není, tam spíš jde o to udržet pravidelné tempo a nedostat se do zbytečných komplikací. Dámy
pánové, známe již dva letošní vítěze velkých cen českého skokového poháru. Ten třetí bude korunován na Severní Moravě, v areálu, který letos oslaví svou 55. velkou cenu. Vítejte v Ostravě. Sledujete soutěž v rámci série pro mladé jezdce U25, která již několik sezon patří pod křídla českého skokového poháru a jejímž titulárním partnerem je internetový obchod jeansware.cz. Do areny vstoupila zahajovací dvojice rozeskakování dnešní 25. v rámci už 55. ročníku velké ceny Ostravy, která se koná s podporou statutárního města Ostrava. Sterling a Miroslava Škanderová otevřou účet tohoto zkráceného parkouru. Ještě jednou překážky 3, 4, 6, 8, B, C, 9 a 10. Je zvoněno, startuje Sterling a Miroslava Škanderová. Jak jsme říkali, jsou tam místa, kde se dá zkrátit, kde se dá získat. Samozřejmě i všechno ztratit. Ta úvodní pasáž 3-4, tam je potřeba udržet nervy hlavně na úzdě. Teď se dá trošku zabojovat. Uvidíme, zase někdo pokusí podjet tu překážku s logem českého skokového poháru a nebo všichni pojedou okolo. To byla šestka, teď tedy rychle do dvojskoku. Tady se dá najít jistě kratší nájezd, ale přeci jenom 8B je Oxer a hodně komplikací. Dvě chyby zapisuje tady úvodní dvojice Sterling a Miroslava Škanderová. Teď už pouze devítka a desítka. Úvodní dvojice v cíli bohužel v kombinaci zapsali dvě chyby, takže mají na kontě 8 trestních bodů. Čas je 40,3 desetiny sekundy. Nina Kaločová, jediná dáma, která má v rozeskakování oba své koně. V tuto chvíli vstoupí do arény s duo Penalty HDH. Společně reprezentují stáj Equicentrum. Po ní půjde Václav Staněk, Natálie Ulčová, znovu Nina Kaločová a na závěr potom Lucie Kumarová.
Duo Penalty HDH a Nina Kaločová jsou v aréně, jdou do boje s tím úvodním výsledkem, který je 8 trestných bodů a čas 40-30. Dva koně v rozeskakování, to je velká výhoda, zcela určitě. Nina Kaločová zatím bodovala pouze v Brně. Tam brala 11 bodů. Dnes jich je ve hře 25 v případě vítězství. Takže Nina Kaločová, Duo Penalty HDH. Úvodní pasáž 3-4 bez zaváhání. Tady měli hodně starostí junioři při svém finále. Tam bylo poměrně hodně chyb. Také opatrný nájezd na šestku. Ta delší varianta kolem jedné z překážek. Teď zda až za cílovou startovní fotobuňku. Ano, také stejný nájezd, jako volila i zahajovací Miroslava Škanderova. Ale dvojskok bez zaváhání, bez chyby. A teď už pouze poslední dvě překážky s číslem 9 a 10, kolmý skok a oxer, a mohli bychom zapisovat první nulu. Bez chyby v cíli, bez trestných bodů v čase 39,58 setin sekundy. Znamená to, že Nina Kaločová a Duo Penalty HDH přeci jenom tlačí trošku na zbytek startovního pole, protože každá chyba znamená, že nemohou pomýšlet na stupínek nejvyšší, nemohou pomýšlet na dnešních ostravských 25 bodů, které jsou ve hře. Pro letošní rok na trávě všechny bodové příděly zvýšeny o 5 bodů. V Ostravě i potom v září ve Frenštátě. Třetí dvojice je tu, Kodrojpo a Václav Staněk, reprezentují jezdecký klub Jakubov. Aby šli do vedení, nesmí chybovat, maximální čas může být 39,57. Tak uvidíme. Václav Staněk, jak hodně bude pospíchat kolbišti, to je samozřejmě otázka, kterou odpověď zjistíme za malou chvíli, jakmile protne startovní fotobuňku, což se stalo právě teď. Tři, čtyři, také ten opatrnější nájezd na šestku, ještě možná o metr, o dva dál, než byla Nina Kaločová, ale tady je místo druhé, kde se dá získat, a tady Václav Staněk jako první podjíždí tu startovní fotobuňku, aby šel do dvojskoku z kratšího nájezdu. Otřásla se přední bariéra, ale vydržela v háku, takže zatím to bez chyby každopádně je, a také poměrně krátký nájezd na devítku. Dva zkrácené nájezdy znamenají elitní čas. 38-15, znamená to tedy, že v tuto chvíli vede Václav Staněk a Kodroj po průběžné pořadí, a tuto chvíli by ten maximální bodový příděl bral právě on. Ale pozor, je tu Demont a v jeho sedle Natálie Ulčová. Dvojice reprezentující stáje Fresta Brno. Dvojice, která vyhrála v Hořovicích při zahajovacím mítingu letošního už 18. ročníku českého skokového poháru. V Brně, můžeme říci téměř na domácí půdě, tam brala bodů 12. Aktuálně na druhém místě žebříčku za Jiřím Tmějem o 5 bodů. A Jiří Tměj dnes tady není, takže pro tuto jeskyni hra o vedení v seriálu u 25. Demont a Natálie Ulčová. Jaký nájezd na šestku, také opatrnější, ale nebyla tak daleko jako Václav Staněk. Teď to bylo takové doleva doprava chviličku, ale zase výrazně opatrnější nájezd do dvojskoku, než který volil jezdec před malou chvílí. A hodně zkrátka na devítku, také průjezd mezi těmi překážkami.
bez chyby v cíli a čas je 36:51, no a to znamená jedno jediné. Samozřejmě aktuálně vede Demont a Natálie Ulčová a vedou o řádově 2 sekundy, takže o pořádný kus. No a za chviličku se do areny vrátí opět Nina Kaločová, jediná dáma, jediná jezdkyně, která má v této elitní šestce 2 koně, šla jako druhá z duo Penalty HDH, přišla bez chyby, ale ten čas byl 39:58, aktuálně to stačí na 3. místo průběžného pořadí. Takže aby se vyšvihla do čela, je potřeba hodně, hodně přidat. 3 sekundy na tomto krátkém parkouru, to je poměrně výrazné zrychlení a možná také poměrně výrazné zkrácení celé trasy. No a po ní půjde ještě Atos a Lucie Kumarová, dvojice reprezentující stáj Bioveta. Český skokový pohár prožívá svůj 18. ročník. Jeho hlavními partnery jsou Prague Playoffs a Bohemia Energy. Mezi titulární partnery se řadí Česká jezdecká federace, Jeanswear.cz a společnost Equestriens. Partnery Gold jsou společnosti Bioveta a Kofola. Silver partnerem je Prima Zájezd CZ. Mezi partnery patří Sedlářství Libich, Paragan, Bohemia Sekt, Promet Group, advokátní kancelář Havel a Holásek, Vítkovické slévárny a Ministerstvo zemědělství České republiky. Generálním televizním partnerem je Česká televize. Mediálními partnery jsou Jezdci.cz, EquiTV a časopis Jezdectví. Oficiálními dodavateli jsou společnosti Multis a Sabe. Letošní vítěze velkých cen Českého skokového poháru. Ten třetí bude korunován na Severní Moravě, v areálu, který letos oslaví svou 55. velkou cenu. Vítejte v Ostravě. Sledujete soutěž v rámci série pro mladé jezdce U25, která již několik sezon patří pod křídla Českého skokového poháru a jejímž titulárním partnerem je internetový obchod Jeanswear.cz. Thank you.
Takže dámy a pánové, další dvojice je v koloběži. Nina Kaločová startovala jako druhá z duopenalty HDH. Došla bez chyby, ale čas byl 39.58. V tuto chvíli tedy v koloběžti se Šikimiki. A aby šla do čela, musí přijít bez chyby v maximálním čase 36.50. Nina Kaločová samozřejmě velmi dobře ví, co je ve hře. Je to stále hratelné, přeci jenom tam minimálně dvě místa, kde se dá zkrátit, jsou. Je potřeba samozřejmě najít svoje tu odvahu a potom to ještě dobře udělat. Také opatrný nájezd na Oxer, ale přeci jenom těsně kolem jedné z překážek, tam ušetřila minimálně 2-3 metry. Ale přichází chyba ve dvojskoku, tak to je škoda. To je škoda, takže v čele bude stále Natálie Účová a Demont. Chyba v kombinaci, tím pádem 4 trestné body, čas 37,1 sekundy. No a do arény už mezi tím vstoupila poslední dvojice. Atos a Lucie Kumarová reprezentující stáj Bioveta. No a ta tajenka je stále stejná. V čele Demont a Natálie Ulčová časem 36.51. Pokud chce Lucie Kumarová být zapsána jako vítězka dnešního pokračování série U25, musí být bezchybná s maximálním časem 36.50. Úvodní pasáž byla bezchybná, ale tempo neodpovídá ataku elitního času 36.51, to v žádném případě. Teď do dvojskoku z trošku kratšího nájezdu, než šla Natálie Účová, to je pravda. Kombinace ale přináší chybu. Tak bohužel, znamená to tedy, že Natálie Účová dnes vítězí stejně jako v Hořovicích, vítězí v Ostravě a každopádně půjde do čela průběžného pořadí. Je to jasné, dobojováno, poslední dvojice je v cíli s jednou chybou v čase 38,86 sekundy. No a za malou chvíli budeme sledovat další dekorovací ceremoniál, opět ožijí pohárové stupně vítězů. Zvána bude kompletní rozeskakující se šestice.
Všech šest dvojic bude zváno ke slavnosti, bude korování. Yeah.
Takže dámy a pánové, tady v aréně vše nachystáno, vypadá to, že i na opracovišti ta dekorovaná šestice je připravená, no a proto se nám vrátí zpět do arény. Dámy a pánové, přivítejte v aréně nejlépe umístěné dvojice dnešní soutěže série U25 v rámci 18. ročníku Českého skokového poháru. Dámy a pánové, sledovali jsme další seriálovou soutěž v rámci ostravského pokračování 18. ročníku Českého skokového poháru. Sledovali jsme soutěž započítávanou do série jezdců do 25 let. V základní části odstartovalo 10 dvojic, hned 6 z nich šlo bez chyby a museli tak do rozeskakování. 6. místo, tedy dnes tady v Ostravě, bere dvojice reprezentující jezdecký klub Mustang. Sterling a Miroslava Škanderová. Dnes trochu širší plejáda dekorujících, protože partnerem celé této série jezdců do 25 let je internetový obchod jeanswear.cz a proto mezi dekorujícími jeho majitel i Libor Kaloč. No a celá soutěž byla vypsána jako cena společnosti Vítkovické slévárny a proto mezi dekorujícími i majitel této společnosti, pan Josef Ihnát. Pojďme k elitní pětici. 5. místo obsadila dvojice startující v barvách stáje Bioveta. Atos 17 a Lucie Kumarová. Proto je připravená poukázka právě do zmíněného obchodu jeanswear.cz. 4. místo na ostravské trávě v rámci série U25 vybojovala dvojice hájící barvy stáje Equicentrum Šikimiki a Nina Kaločová. A konečně i Nina má poukázku do obchodu jeanswear.cz. Dostáváme se k elitní trojici, takže poprosím trojice, aby se sedli jezdci a přistoupili blíž ke stupňům vítězů. Tři dvojice dokončili bez chyby nejen základní parkour, ale i ten zkrácený parkour rozeskakování a tím pádem se o slovo velmi významně přihlásil čas rozeskakování, který rozhodl o konečném pořadí této elitní trojice. Třetí místo vybojovala dvojice barvách stáje Equicentrum, duo Penalty HDH a Nina Kaločová.
Samozřejmě i pro elitní trojici jsou připraveny poukázky do obchodu Jeanswear.cz, který je partnerem celé série U25 už několikátou sezónu. No a gratulace, s gratulací přichází i Josef Ihnát za společnost Vítkovické slévárny. Druhé místo vybojovala dvojice reprezentující jezdecký klub Jakubov, Kodrojpo a Václav Staněk. Václav Staněk, jak jsem říkal i v průběhu soutěže, v těchto dnech zažívá velkou euforii, jelikož je zarazen do toho produktu Světové jezdecké federace. No a kdo zvítězil? Dvojice, která dokončila samozřejmě bez chyby. Zkrácený parkour v čase 36:51. Dvojice reprezentující stáje Fresta Brno. Dvojice, která zvítězila také v zahajovacích Hořovicích. Demont a Natálie Ulčová. Podle mých neoficiálních propočtů tuto chvíli vedoucí jeskyně průběžného pořadí série U25. Pro ní připraveno samozřejmě tričko s logem českého skokového poháru, stejně jako podsedlová dečka s logem série U25 a poukázka do obchodu Jeanswear.cz. Takže, dámy a pánové, to je elitní trio Natálie Ulčová, Václav Staněk a Nina Kaločová. Kdyby se vám zdálo, že Václav Staněk je nejvýš, tak to se vám pouze zdá, to je kohoutkovou výškou, nikoli však stupínky, na kterých jestli stojí. Teď tedy lahve sektu, které jsou připraveny samozřejmě od dalšího z partnerů českého skokového poháru, od společnosti Bohemia Sekt. To bylo hodně odvážné od hlavní rozhodčí zůstat tam o minutu déle. Tolik neštěstí ve tváři vítězky při dekorování. A já jsem tak chtěla toho Václava polít. Natálko, musíš trénovat doma. Táta naučí. Táta naučí, neboj. Václav, pozor na oči. Tak. Je i vítězka Natálie Ulčová. Po druhé zvítězí a tak hodně smutná je. Pojďme do sedel. Samozřejmě dvě čestná kola uzavřou i tuto soutěž v rámci finálového dne Ostravské velké ceny. No a potom už pouze minuty, necelá hodinka bude zbývat do startu 55. velké ceny Ostravy, která se koná s podporou statutárního města Ostrava. My jsme v sedle, jsme kompletní, pojďme tedy do toho prvního čestného kola. To už tu jednou to zbylo. Dvojice byla ve VIPu v pátek. Natálie Ulčová, Václav Staněk, Nina Kaločová a Lucie Kumarová. První kolo vyhrazeno všem dekorovaným, to druhé pouze a jenom vítězné dvojici a v tomto případě je to Demont a Natálie Ulčová. Je tu trošku nebezpečno, to už tak někdy bývá.
Takže přátelé, jak jsem říkal, necelá hodinka zbývá do velké ceny s velmi zajímavou, i když ne početnou, startovní listinou. I série jezdců do 25 let zná svého ostravského vítěze, stejně jako v Hořovicích, ta ostravské trávě zvítězila Natálie Účová. Nejprve tedy velká gratulace. Moc děkuju. Pojďme srovnat Hořovice a Ostravu. Tak obrovský rozdíl, já jsem dneska jela poprvé na trávě, takže hodně nových zkušeností. Tráva jaká byla, jestli si ji chválili od pátku, že je excelentní? Moc se mi líbila, těšila jsem se na ní. Dnešní soutěž, přeci jenom dlouhý parkour z dílny Pavla Hudečka. Byl příjemný, občas nějaká koleze, ale vždycky se to vyřešilo. Byla tam stejná distance 3-4, stejně jako v případě juniorů. Ti tam ovšem měli velké starosti. Nevím čím, mně se docela to jelo v obou parkourech dobře, akorát kuň se mě ho koukal, když jsem chtěla najet, tak jsem se trošku bála, že jestli vůbec skočí. V základní části 10 dvojic, takže takové, řekněme, nepočetné startovní pole, ale 6 z nich bez chyby do rozeskakování. To je poměrně hodně. Jo, bylo to příjemné. Byli to vesměs kamarádi, takže jsem to přála všem stejně. Když jste dokončila, měla jste náskok téměř 2 sekundy, takže poměrně velký. Z koho jste měla největší strach? Tak určitě z Mirky, ale ta jela první, potom z Lucky Komarové a Niny Kalačové. A samozřejmě z Václava Staňka, který vždycky je rychlý. Které místo rozhodlo? Kde bylo to místo, kde jste získala ten potřebný náskok? Já si myslím, že šlo hodně o cval, ale i zkrácení tady na Kolmák a na Oxer. Letošní sezóna po vašem návratu po zranění do sedla, zatím excelentní, vítězství v Hořovicích, 12 bodů z Brna, teď tedy vítězství v Ostravě, zvýšený bodový příděl, 25 bodů, takže každopádně první místo průběžného pořadí seriálu. To mě těší, a to jsem se snažila. Jaký bude další závodní program? Přeci jenom to finále je ve hře. Možná Hradíščko příští týden, ale nevím, protože mám maturitu, takže se musím hlavně učit. Tak hodně úspěchů nejen v sedle, ale samozřejmě i u té maturity. Moc děkuju.